Takže Alky, dneska bych vám chtěl ukázat takovou automatickou krmičku kukuřice pro zvěř, která se umístuje ke krmelcům a k takovým těm místům, kde se ty zvířata zhlukují a soustředují se tam. Já také nahlídnu dovnitř, tam je vidět, že je tam vlastně nějaký soudek takový, nebo on je to spíš hadice taková ta široká, ten husí krk. Je to bedna a pod tou bednou dole je právě na dno přidělám takovýto mechanismus, není to nic složitého, je to vlastně péro a nějaký kovový takový třmen, nebo jak bych to nazval, a když do toho zvířata strčí, tak vlastně se uvolňuje ta kukuřice a vypadává ven. Je to vlastně automatické krmítko, aby ta kukuřice se neválela tady po zemi a nedocházelo k jejímu plesnivění. Je to docela hezký, chytrý nápad, takže kdo máte šikovné ruce, tak tohleto dokážete velice lehce udělat a zvěř si na to určitě zvykne, protože když tady dole vidí tu kukuřici napadanou a do toho nahoře drcne, tak se jí to sype. Je to tady takový hezký celkově místo, samozřejmě tamhle je posed, to je známá věc, ale já doufám, že tady spíš dochází ke sčítání zvěře než k odstřelu, je to na vrcholu hrádek. Je tady krásně takto stříčka dole ze skruží a v tom je obilí. Je tady krásně sůl, lis a je tady vlastně takové celkové místo, kam se nosí prostě pro tu zvěř nějaké krmení. Tadyhle byl původní asi lis, nebo co to je, kde byla napíchnutá ta sůl a teďka už je tamhle zavěšená.